Dobrý den, dneska se budeme věnovat kapilárním jevům. Když se podíváte na to slovní spojení kapilární jevy, tak je zřejmé, že půjde o jevy, které nastávají v takzvaných kapilárách. Pojem kapilára jsme ještě nevysvětlili. Tak jenom, abychom tomu slovu rozuměli. Kapilára je nejčastěji skleněná, ale není to podmínka, velmi tenká trubička. Proč skleněná? Z toho skla se ty kapiláry dělají nejlépe. No, takže ještě jednou, kapilára je skleněná, velmi tenká trubička. Tou velmi tenkou mám na mysli průměr řádově milimetr. A takže máme vysvětlený pojem kapilára a jevy. Dává tušit, že půjde o více než jeden jev, konkrétně budou dva. Abychom ty dva jevy zmínili, musíme nejprve rozdělit kapaliny. A to na kapaliny takzvaně smáčivé a nesmáčivá kapalina. Takže smáčivá a nesmáčivá kapalina. Když si představíte skleněnou nádobu, do které nalijete vodu, tak nikdy ta hladina nebude úplně rovná, ale v případě té vody se u stěn ta hladina malinko zvedne. Samozřejmě ne tolik, jak jsem ji zvedla tady já to dělám proto, aby to bylo vidět, ale malinko se zvedne ta volná hladina. Jinými slovy, ta kapalina smáčí stěny nádoby. A té vodě ve skle se říká, že jde o smáčivou kapalinu. Takže tadyhle k tomu obrázku. Nalijeme-li do skleněné nádoby vodu, vystoupí u stěn výš, než je volná hladina. Voda smáčí stěny nádoby. A proto jde o smáčivou kapalinu. Kdybychom totéž udělali se rtutí, to znamená do skleněné nádoby nalili rtuť, tak se ta kapalina zachová přesně opačně. To znamená naopak u té stěny poklesne. Jinými slovy, nesmáčí stěny nádoby a té kapalině se říká nesmáčivá kapalina. Takže si nakreslete a nalijeme-li do skleněné nádoby rtuť, její hladina u stěn poklesne. Nesmáčí stěny nádoby a jde o nesmáčivou kapalinu. O tom, jak se kapalina v té nádobě zachová, rozhoduje vzájemné silové působení těch molekul, které se tady stýkají. Jsme v molekulové fyzice, tak proto nás zajímají ty molekuly. Takže jde o to, jak na sebe navzájem reagují, jak navzájem působí molekuly té nádoby, tedy v našem případě skla, vody nebo rtuti a vzduchu. Nelze vždycky říct, že voda je smáčivou kapalinou. Nemusí být. Pokud bychom našli materiál, ve kterém by se chovala ta voda jinak, může jít o nesmáčivou kapalinu. Vždycky jde o to vzájemné silové působení. Než půjdeme k těm vlastním jevům, tak ještě si označme úhel, který svírá povrch kapaliny se stěnou nádoby. A tomu úhlu, nebo ten úhel značíme řeckým theta, a říká se mu stykový úhel. Takže ještě jednou, stykový úhel je úhel, který svírá
povrch kapaliny se stěnou nádoby. Úhel, který svírá povrch kapaliny se stěnou nádoby. Když se na ty obrázky podíváte, tak vidíte, že u smáčivé kapaliny je ten úhel menší než 90 stupňů, tedy matematicky řečeno ostrý, zatímco u nesmáčivé kapaliny je ten úhel větší než 90 stupňů, tedy úhel tupý. Kdybychom v té nádobě měli ideální kapalinu, tak jenom tady malinký obrázek, tak by ten stykový úhel byl 90 stupňů. Byly by navzájem kolmé. Ale to je ideální kapalina, která nás teď tady netrápí. Takže máme rozděleny kapaliny na smáčivou a nesmáčivou a můžeme jít k těm vlastním dvěma jevům. Takže zůstaneme u smáčivé kapaliny. Máme skleněnou nádobu, umístíme tam kapiláru, tedy tu tenkou trubičku, samozřejmě kreslím trošku tlustší kapiláru. Víte, že voda smáčí stěny. A pokud nastane tahleta situace, tak v té kapiláře ta kapalina vystoupí do výšky H nad volný povrch. Takže tady všude máme. A nás zajímá tahleta výška od toho spodku. A tomu jevu, kdy kapalina v kapiláře vystoupí výš, než je volná hladina, se říká kapilární elevace. Takže ponoříme-li do smáčivé kapaliny kapiláru, vystoupí v ní kapalina výš, než je volná hladina. A tomu jevu se říká kapilární elevace. V případě nesmáčivé kapaliny, takže zase nádoba, kapilára. Máme tam nesmáčivou kapalinu. Tak v tenhle okamžik nastane situace, že ta kapalina v kapiláře nedosáhne té hladiny, volné hladiny, ale naopak dojde k poklesu. Zase o nějaké H. A tomuhle tomu jevu, kdy ta kapalina naopak poklesne pod volnou hladinu, se říká kapilární deprese. Takže k tomu obrázku. Ponoříme-li kapiláru do nesmáčivé kapaliny, kapalina v ní poklesne pod volnou hladinu. A tomu jevu se říká kapilární deprese. Kde se s těmito jevy setkáme, častěji tedy s kapilární elevací, aniž si to možná uvědomujete, koska cukru, porovitá struktura, takže jsou tam kapilárky. A když tu kosku cukru namočíte do tmavé ho nápoje, čaj, kafe, tak vidíte, že postupně ta tekutina postupuje tou koskou cukru. Nebo když zalejváte květiny, tak díky porovité struktuře jednak zeminy a jednak i hlíny nebo hliněného květináče, tak vám zase vzlíná kapalina.
tou nádobou a tou zeminou. Takže i tady je využito jevu, kterému se říká kapilární elevace. Bohužel i negativní kapilární elevace, když vám vlhne zeď u baráku. Zase vzlínavost té kapaliny. Takže u téhleté situace musíte zabránit právě těm kapilárám, takže třeba podříznete barák nebo něco podobného, abyste porušili tuhletu možnost vzlínání. Takže to jsou ty dva jevy, kapilární elevace, kapilární deprese. A poslední, co nás zajímá, je, na čem a jak závisí ta výška výstupu nebo výška poklesu kapaliny v kapiláře. Ten vzoreček je stejný, jestli je to elevace nebo deprese, akorát jednou je to nahoru, jednou je to dolů. Takže odvození vztahu pro výšku výstupu nebo poklesu kapaliny v kapiláře. Lépe se to bude ukazovat na té elevaci, na té vzlínavosti. Takže budeme vycházet ze sil, které působí tadyhle na ten sloupeček té kapaliny, která vystoupila v kapiláře. Bude tam působit tíhová síla a jsme v povrchové energii, takže síla povrchová. To je ta síla, která vlastně vycucne tu kapalinu. Tíhovou sílu umíte spočítat, to je hmotnost toho kapalinového sloupce krát tíhové zrychlení. Povrchovou sílu bychom měli umět spočítat z definice povrchového napětí. Vzpomeňte, povrchové napětí sigma jsme definovali jako poměr povrchové síly a délky, na kterou ta povrchová síla kolmo působila. Takže z toho, když si vyjádříme povrchovou sílu, tak je to sigma krát L. A můžeme pokračovat v tom odvozování. Potřebujeme hmotnost toho sloupce té kapaliny. Úmyslně říkám hmotnost sloupce kapaliny, neřekla jsem hmotnost sloupce vody, protože ta hmotnost bude záviset právě na tom, o jakou kapalinu půjde. A to přes hustotu. Takže hmotnost té kapaliny spočtete rho krát V. Tíhové zrychlení opisuju. Sigma, povrchové napětí, je materiálová konstanta té dané kapaliny nebo roztoku. A to L, už jsme řešili, když jste byli ve škole, to je délka, na kterou ta povrchová síla kolmo působí. V našem případě je to obvod té kapiláry. No a teď už nám zbývá jenom vyjádřit objem a vyjádřit obvod. Takže začneme tím objemem. Je to objem sloupce kapaliny. Objem válce vlastně je podstava krát výška. No a tu podstavu spočtete jako obsah kruhu, takže pi r na druhou krát výška. Takže můžeme dosadit na tu levou stranu, už máme všechno. Takže hustota pi r na druhou krát h krát tíhové zrychlení. No a na pravé straně sigma, říkali jsme obvod kruhu, je buď pi krát d nebo 2 pi r. Tím, že tady máme r, tak dáme 2 pi r. Když se podíváte na obě strany rovnice, tak na obou dvou máme pi, můžeme pokrátit. Na obou dvou stranách máme r, takže také můžeme pokrátit. A zůstalo nám na levé straně rho krát r krát h krát g a na pravé straně 2 sigma. Naším úkolem bylo odvodit výšku výstupu, takže to malé h. To znamená 2 sigma lomeno rho g r. No
Když se na ten odvozený vzoreček podíváte, tak v čitateli máme dvě sigma. Sigma povrchové napětí, materiálová konstanta té kapaliny, dvojka číslo konstanta. Ve jmenovateli ρ, hustota kapaliny, materiálová konstanta. G, tíhové zrychlení v našich podmínkách, 10, konstanta. Takže všechno tohleto jsou konstanty až na to R. To je jediná proměna, kterou jsme schopni ovlivnit, jak vysoko nebo jak nízko nám vystoupí kapalina v kapiláře. A vzhledem k tomu, že to R máme ve jmenovateli, tak je to nepřímo úměrné. Jinými slovy, výška výstupu kapaliny v kapiláře závisí pouze nepřímo úměrně na jejím poloměru. Tedy čím bude ta kapilára užší, tím výš ta kapalina vystoupí. Takže na závěr, výška výstupu kapaliny v kapiláře závisí pouze nepřímo úměrně na jejím poloměru. Čím bude kapilára užší, tím výš kapalina vystoupí. Takže to je ke kapilárním jevům. Když se na ten vzoreček podíváte, je velmi jednoduchý, takže příklady na kapilární elevaci asi nebudou problém. Takže zkusíme na ukázku 1. Určete poloměr kapiláry. Určete poloměr kapiláry, ve které voda vystoupí 1 cm nad volnou hladinu. Takže určete poloměr kapiláry, ve které voda vystoupí do výšky 1 cm nad volnou hladinu. Tím, že jsem řekla, že jde o vodu, je potřeba doplnit její materiálové konstanty. Takže hustotu vody víte, že je to 1000 kg na metr krychlový. A povrchové napětí, už jsme s ním několikrát počítali, 75 mN na metr. No a než budeme počítat, potřebujeme se dostat na správné jednotky. Takže milinewtony na metr převedeme. Na newtony na metr. A stejně tak centimetr převedeme na metry. No a zbývá využít vzorečku, který jsme si před chviličkou odvodili. Bylo to H se rovná 2 sigma lomeno rho gr. No a naším úkolem je vyjádřit ten poloměr. Takže 2 sigma lomeno rho g h. Usadíme. Takže dvakrát 0,075 ve jmenovateli hustota vody 1000, tíhové zrychlení 10 a 0,01. Takže nechám už na vás dopočítat, zase jak je zvykem. A poté, co to dopočítáte, tak ten poloměr vám vyjde v metrech, což samozřejmě bude vysoká hodnota, teda velmi malá hodnota, takže zase převeďte prosím výsledek na milimetry. Tím pro dnešek skončíme kapilární jevy. Děkuju. Příště naschranou.